Katy, vlastním jménem Michal, žije v Brně. Je blázen do taneční hudby. Jednou by se chtěl živit jako DJ. Zajímá se taky o počítače a dokonce si sám mixuje hudbu. Dělá netradiční sport, parkour. Říká, že má smůlu na normální holky. S tím se dá určitě něco dělat. Katy, ty jsi pro nás kluk, který si svůj styl vlastně hledá teprve a my ho budeme hledat s tebou. Pomůžeme ti změnit vlasy, oblíkání, komplet, všechno tak, aby se cítil dobře. Poradíme ti, jak pečovat o ty vlasy. Je vidět, že moc se o ně zatím nepečuješ. Určitě vlasy zkrátíme, odlehčíme, naučíme tě používat styling. Něco takového rozverného. Něco rozverného, rozevlátého. My měli představu nějakého takového metodového střihu, délky pro střihu. Tak oblečení jako šupem takový nevyhraněný zatím, takže možná pro nás bude zajímavější to nějak nechat na improvizaci. Tak určitě jsem rád, že poznám ten nový styl, díky vám vlastně, že už nebudu takovej pošklivý, jako jsem býval dřív. Použiju na očištění pleti čistící gel. To je něco, co bys měl používat při každodenní péči o pleť. Si pro chlapa nejjednodušší způsob použití, a to platí obecně, je si nejprve navlhčit obličej vlažnou vodou, potom si dát do dlaně to množství, co jste viděli, že dejme tomu 1 kávovou lžičku gelu a vlastně napínit na obličeji a než začnu hloubkově čistit, tak si tu pleť ještě zjemním. Mám na to takový speciální aromatický peeling. Já vlastně teď teda provedu to hloubkové čištění. Po tom vyčištění je dobrý použít na dezinfekci pleťovou vodu s alkoholem, která se nepije. Já si myslím, že bych ti trošku vytrhala tady ten strůst. Co je pravda na tom, že když si začneš škubat obočí, bude ti víc růst? To se nedá říct určitě jako striktně, ale spíš v momentě, kdy o tom začne přemýšlet, že mu to vadí. Teď bych si dala pleťovou masku a je to fajn věc, protože se pojí ta pleť krásně zvláštní, jemný. A vlastně nechám ti chvilku odtočívat, dám ti chladivý obklady na oči. Katy mu dávám šampon na mastné vlasy, protože má problémy s mrštěním. To závisí, nebo je to samozřejmě díky jeho věku. Co může člověk dělat, aby neměl lupy? Na lupy existují speciální přípravky, tonika na vlasy, nebo i balzám, který se natře na pokožku, nechá se působit, poté se spláchne. Rozhodně zkrátíme vlasy. Katy je má poměrně jemný, dodám mu objem. Tím, že má dlouhý, mastí se mu, často si do těch vlasů vyjíždí, takže to maštění podporuje. A zkrácení to určitě oživíme a osvěžíme. Krém na vlasy, takový lehký styling. Gel je na tebe těžký, bosk je na tebe moc mastný, takže jenom takový lehký styling, krém na vlasy. Můžeš kdykoliv denně si do těch vlasů vjet, upravit si to. U Katyho nebudou žádné módní výstřelky? Katy, ty jsi prototypem takového toho
normálního, ještě nějak výrazně nevyhraněného kluka, takže jsme se pokusili ti vybrat takovýto normální oblečení. Jak jsi s tím spokojený? Naprosto, nemám co říct. Nemám slov, nemám písmenka, nemám nic. Jak moc jsou při nákupu oblečení důležité peníze? No, trochu. Bez peněz se samozřejmě nakupovat nedá, ale myslím, že se dá pořídit celý outfit do 10 000. Nezáleží ani tak na značce, jako na vhodné kombinaci. Katy, já jak na tebe koukám, tak musím říct, že tě vlastní máma nepozná. Moc ti to sluší a jsi příjemný kluk, přeju ti, ať se ti daří v životě. A tady máš na památku něco, co ti pomůže při údržbě tvýho zevnitř. Děkuji. Katy, já musím říct, že z tebe opravdu ten borec lovec, tak doufám, že to vyjde všechno v životě. Hodně úspěchů a užívej si. Děkuji moc.